Já vás zdravím po dlouhé době u nového videa. V této sérii bych se chtěl věnovat Cisco zařízením. V tomto videu si ukážeme, jak se připojit z operačního systému Linux. Mám tu nějaký pokusný router Cisco 881. Ukážeme si reset routerů a řekneme si, jak vůbec Cisco funguje, protože to budeme potřebovat pozdějšímu pochopení kvůli ukládání konfigurací a co se vlastně s Ciskem při tom resetu děje. K tomu, aby jsme se na Cisco připojili, budeme potřebovat nějaký konzolový kabel. Klasicky na jedné straně je komunikační port, na druhé straně ale kostička Ethernetu. Není to Ethernet, ale používá se takovýhle konektor. Ještě se používá třeba USB konektor, ale to jsou prostě nějaké výjimky. Většinou se používá kostička. A bacha na to, jaký konzolový kabel používáte. No totiž není kabel jako kabel. Já vám to sem střihnu, jak to vypadá blíž, ale když se podíváte pozorně, tak každá ta kostička má jinak nakrempovaný dráty. Dokonce některá ta kostička těch drátů má míň. Takže vím, že tyhle ty modrý, že fungují mezi HP, Aruba a Ciskem. Bohužel nejsem si jistý, jak to funguje u ostatních routerů. Tudíž je dobré si zkontrolovat, jestli váš konzolový kabel je opravdu kompatibilní s Cisco zařízením. Další, co budeme potřebovat, je nějaký převodník mezi konzolovým kabelem a USBčkem. Na jedné straně je klasický komunikační port, na druhé straně USBčko. Bohužel v nových počítačích se již komunikační porty nedělávají. Ten, kdo má v počítači komunikační port, tak má výhodu. Bohužel já tu výhodu nemám. Možná vzadu bych nějaký komunikační port našel, nicméně já se v tom hrabat nechci a tyto převodníky stojí pouze pár korun. Nyní pojďme spojit všechno dohromady. USB převodník spojím s konzolovým kabelem. Konzolový kabel zasunu do zdířky u routeru. Měla by to být vždycky zdířka s nápisem konzol. A druhou stranu strčím do USBčka do počítače. A my se nyní přesuneme na operační systém Linux, kde si ukážeme připojení. K tomu, aby jsme se připojili přes náš konzolový kabel, budeme potřebovat program, který se jmenuje CU. Nainstalujeme ho normálně sudo apt install CU, podle toho, jestli máte třeba Ubuntu. Pokud máte Fedru, tak dnf install, to je jedno. Já už ho mám nainstalovaný, tudíž to nepotřebuji instalovat. Program spustíme normálně příkazem CU, ale ještě nejdřív budeme potřeba zjistit, na jakém portu máme vůbec náš konzolový kabel připojený. To zjistíme příkazem ls, dám volbu L pro podrobnější výpis, hned si řekneme proč. Lomeno dev, dám pipu a chci pouze položky, ve kterých je USB, protože jsem připojený přes USB port. Jak můžete vidět, tak je tu pouze jedno zařízení, které je zapojené do USBčka, je to TTI USB 0. Pokud budete chtít zjistit váš komunikační port, tudíž nebudete mít připojený konzolový kabel přes USB převodník, ale rovnou do komunikačního portu, dáte tady TTIS, ale tady je takový problém, že vám to tady vypíše spoustu dalších zařízení. Vy budete muset použít ještě další příkaz, dmsg, zase dám grep a dám ttis. A teď mi to vyflusne pouze jedno zařízení a je to zařízení ttis 0. My budeme potřebovat ještě nastavit oprávnění na zápis. Proto jsem potřeboval ten podrobnější výpis, abychom si ukázali, že zapisovat nemáme vlastně oprávnění. To uděláme příkazem chmod 666 lomeno dev lomeno a teď dáme název toho zařízení. My používáme TTI USB 0. Takže, jo, pardon. Já jsem použil Ctrl C, to ale znamená v příkazovém řádku trochu něco jiného. Lomeno dev lomeno TTI USB 0. Budete to muset udělat ještě se sudo, protože nejste vlastník toho souboru. Takže sudo chmod 666 lomeno dev lomeno TTI USB 0. Když si vypíšu znovu podrobný výpis, tak vidíte, že nám tady přibylo oprávnění read-write. Teď si spustíme program CU. Takže dáme příkaz CU, dám L jako link, lomeno dev, lomeno TTI USB 0. A teď budeme potřebovat rychlost. Ta rychlost
bývá defaultně 9600 baudů. Můžete si vyzkoušet různé rychlosti z tabulky, kterou vám sem ještě když tak hodím. Případně na routerech se nachází tlačítko Baud Reset a to když zmáčknete, tak byste se měli dostat na tu defaultní rychlost. Já mám rychlost 9600 baudů. Odkliknu to. Nyní mám connected. A teď stačí připojit router k elektrice. Nyní jsem připojil router k elektrice. A jak můžete vidět, tak už se nám něco načítá. Trvalo to asi minutu a půl a router na naběh. Jak můžete vidět, tak je tady nějaký úvodní konfigurační dialog, protože už jsem router resetoval. My si to ale ukážeme znovu. My si nyní řekneme, jak z konzole vylézt a co budeme potřebovat všechno za příkazy. Z této konzole vylezeme pomocí znaku tildo a tečky. Tildo napíšeme pomocí Alt-Gr a tečku asi víte. Pak budeme potřebovat druhý příkaz a to je break, to se dělá zase pomocí tilda Alt-Gr a pomocí hashtagu Alt-Gr X. Toto je příkaz break a ten použijeme pro vyvolání ROM modu, který vlastně nám slouží k tomu, aby jsme router mohli resetovat. Je to něco jako vstup do BIOSu. My se nyní připojíme zpátky na sériovou linku a router zresetujeme, takže vytáhneme napájení, vložíme znovu a teď, když se nám zobrazí to read-only, pardon, ještě jednou. No zkrátka, když se nám zobrazí to read-only ROM on, tak musíme dát tildo a hashtag a pak stopíme do ROM on modu. Mně se to předtím nepovedlo, protože jsem z konzole utek. Nyní si musíme říct, jak vlastně Cisco funguje na hardwarové úrovni, protože tady musíme trochu pochopit, jak funguje paměť Cisco, protože jinak nebudeme vůbec chápat, co se tady děje. Máme v Cisco čtyři druhy paměti. Jedno je read-only memory, to si můžeme představit jako nějaký BIOS prostě, to co zavádí systém. Pak tam máme flash, tam se flashuje systém, takže ROMka zavede systém, který je ve flashi. Potom máme NVRAM, tam se ukládají konfigurace, kterými vytvoříme. A potom máme RAMku, tam to vlastně všechno běží. Tam se načte veškerý systém, načte se tam running config, pak vlastně máme startup config, to je vlastně uložený running config v té NVRAMce. My teďka napíšeme příkaz config 0x2142 a tohle to znamená, že my vlastně přeskočíme tu NVRAMku, kde máme uloženou tu konfiguraci. V defaultu se používá 2102, to znamená, že já začínám na souřadnicích 2102 a načítám tu NVRAMku. Když ale použiju 2142, tak já tu NVRAMku vlastně přeskočím, použiju vlastně ty souřadnice 2142 a úplně to vlastně obejdu. Takže já to zadám a druhý příkaz zadám reset. Toto nám vyresetuje router. Nyní vlastně skončíme tam, kde jsme skončili předtím, ale je potřeba to vrátit zase do původního stavu. Tak já jsem na to opět střihl, protože to trvalo zase nějakou minutu a půl, tak abyste tady zbytečně nečekali. My tady máme opět úvodní dialog, já ho zatím přeskočím. Tak aspoň tady vidíte, jak je to rychlý. Prostě je to starý router, jenom prostě nějaký testovací účely. Takže není to nic závratného. Tak dobrý, jsme tu. Nyní musíme vstoupit do privilegovaného režimu, který vlastně, to je v podstatě něco jako když se přihlásíme jako root na Linuxu. To uděláme příkazem enable. A musíme teďka vstoupit do konfiguračního módu, to se dělá pomocí konfigur terminál. A potom si k tomu řekneme víc k těm příkazům, protože nechci nějak předbíhat, ale tohle je důležitý, musíme vrátit zpátky vlastně tu paměť tak, jak byla předtím. Musíme teďka zadat příkaz config register 0x 2102. Tím se vlastně vrátíme na tu původní souřadnici a to, co uložíme do
to startup configu do té novoramky, tak se nám opět bude načítat. Teď si možná říkáte, že bychom se mohli teoreticky vrátit k té původní konfiguraci, která je v té novoramce, že my jsme ji vlastně přeskočili, ale vlastně ta konfigurace, ta tam furt zůstala. To máte pravdu, protože když takhle resetujeme router, tak jediný co, že přeskočíme tu konfiguraci, my si můžeme zadat nový hesla, ale vlastně k té staré konfiguraci, tak my se vlastně furt můžeme vrátit. Takže já dám show startup config. Jo, já jsem v konfiguračním módu, vždycky když jste v konfiguračním módu, tak musíte dát příkaz show, anebo ho opustit. Já nevím, jestli tam náhodou už něco bylo, nebo jestli jsem to celý komplet smazal. Nesmazal, je tady třeba enable secret 5, to je heslo. To heslo tam vlastně teďka žádný není, protože jsme to vyresetovali a je tady nastavený heslo. To znamená, že ta startup konfigurace tam nějaká je. Jo, tady je vidět IP adresa nastavená, nic jsme nenastavovali. Tady password taky. Takže je vidět, že tam nějaká konfigurace zůstala a my si tím pádem můžeme obnovit. Teďka nebudu předbíhat, ukážeme si to až v dalších videích. Tak já si myslím, že pro první díl by tohle to stačilo. Ukázali jsme se, jak se připojit na router, jak funguje paměť v Cisku, jak si router resetovat. V příštím díle si ukážeme jednotlivý příkazy, ukážeme si, jak si nastavit heslo, čas a jak konfiguraci uložit a překopírovat. Já vám díky, že jste se na toto video dívali, pokud se vám líbilo, tak dejte like a těším se na vás u dalšího videa. Čau.